si přála, abyste to brali pouze jako ASMR zpestření pro ASMR relaxaci, jelikož já nejsem žádná kouzelnice, já nejsem žádná čarodějnice, takže uděláme si takový maličkatý rituálek prostě pro nás. Se vytvoří kruh, do kterého je vložena svíčka a pergamen, na který se napíše vaše přání. Je vhodné, aby se text rýmoval se sílí do účinek rituálu. Svíčka se pokape olejem a po zapálení se odříká text z pergamenu. Svíce se nechá dohořet. Vše, co po rituálu zbyde, vosk, pergamen, sůl, se zakopá do země. Stačilo. Nyní je čas napsat vaše přání na pergamen. Byla bych moc ráda, kdybyste na své přání pomysleli, nebo si ho klidně i pro sebe nahlas řekli. A já ho zatím budu zapisovat. Yeah.
už se nám tvoří.